Válka nečeká, otec a syn a matka pícha a oheň zloje stěd mícha, hora přilíží, přilíží. Rudému východu, ranního zbytu, v ten cuze noc platí a ranní štítu! A já ti, chlapče, nevím. Já si nechápu, jak může hora vůbec přilížet. Hora je hrozně moc vysoká, jako může přilížet úplně na všechno. Ale abys někam přilížel, musíš mi oči. Viděl jsi někdy, že by hora měla oči? Já teda ne. Já jsem už viděl 2 až 3. Já jsem viděl hory. Jedno byl spíš kopec. Co tak jako plivali. Takovou lávu a podobné věci, ale že by něčemu přilíželi. No právě. A že k tomu potichu. Přilížet může pouze roh, protože když se do něj podíváš, tak máš oko. Takže přilížíš, kolik máš ještě piva. Přilížet může... Já tam přihlížím, ať tam přihlížím, jak tam přihlížím, já tam nic nevidím. Povím vám příběh, co ve vlnách času... Vidíš to? Jo. Počkej, nevykoukej mi to celý. Studený, já měl tam hodně věcí, jsem tam viděl. A tak to nebyly moje, to už tam bylo. Ten odplaty, a máme. To napsal nějaký hrozně skvělý bar, jsem o něm slyšel spoustu písniček, on je to napsal. Chápeš to? Jo. Napsal to vlastním brkem. Takovým malým brkem. No, to prejdělaj. A měl takový malý krásný deníček. A říká se, že měl taky modrý struny. A že zpíval o spoustě lidech. Jeden se jmenoval Burgaš. Druhý se jmenoval... A majský medvěd. Zrodil 2 syny. Jo, kluky 2 syny. Kluky 2 syny. Jo, to byly velcí, ne kluci. Kdo by zvodil vlk? Jak to může... Divý vlk. Co, bulíš ty, když je to vlk? No tak ale vlk klidně může... No to bude dobrý, chlapče, co se ti stalo? Hostinský, vy jste mu nedal... Je tady vůbec Hostinský? Vy jste mu dal malinko pítička do toho. Bož, bulíš ty, když jsi takovej námořníček. Že já jsem ho znal. Koho toho medvěda, co zrodil ty 2 vlky? Přesně to, ty vole! Skvělý! Jak to, zeptej se, až uvidíš, jak to udělal, Kuby. Jakože jak zrodil ty 2 vlky, jak jako medvěd zrodí 2 vlky. Co já vím? A ještě navíc horu, co přihlíží a válku, co nečeká. Chápeš to? Ale já jsem znal toho, kdo to psal, víš? To musel být hrozně chytrý kluk, protože měl hrozně moc slov. Ježíš, ten byl tak dobrý. Ale ty vole, on byl chytrý. Jo? On byl charismatický. Co to je? On byl prostě jako... Jako... Odvážnej. Jako... To už nemůže říct každý. No to nemůže, já se bojím. Bych to neřekl do tebe. Ale rozhodně. Já jsem odvážnej až do téhle roviny. Až tam? Jak už člověk přeleze ještě kousek, tak už nejsem. Tak už nejseš odvážný. Mně totiž přijde, že v tu chvíli už odvaha prostě se ztrácí před hloupostí. A člověk by měl znát svoji hranici. Jakmile přes ní přeleze, tak schoří. Takže podle mě by člověk měl být aspoň trošku hloupej. Protože hrdinové musí být hloupí. Když nejsou hloupí, aspoň trošku, tak tu odvahu nikdy nepřelezou. A když tu odvahu nepřelezou, tak jsou jako všichni normální lidi. Úplně, úplně normální. A ty si jako myslíš, že normální lidi nemůžou mít velký příběh? Vem si tady ten kraj, co se tady děje poslední dobou. Věděl jsi, že... Želví... Polévka nebo co? Želví lidi. Lidi. Želví lidi. Tak na ostrově začínají připlouvat a začínají dělat želví věci. Krunýře. Házej po lidech, to se kecám. No jakoby... jako se to tam běhají na hati? No oni, když si to sunají, tak jsou prej na hati. Ježišmarja, co mají pod tím želovým kurnýřem, říkali lidi? Už něco, tam je zelený, no ale nechci to asi vidět, že jo. No a takže jakoby tyhle ty želový lidi teda prej se probouzej. Pak jakoby od zlatýho majáku, to je takový ten, co je tady kousek. Jo, jasně, tak tam týpek, ten chová ovce a normálně mu je krade bubák. Říkám normálně, já vám pasu ovce, kluci, pasu bubák, ovce, ale jenom... Prosím tě, bubáci, to jsem slyšel, tyhle, bubák, to vždycky z toho je nějaký to zatrolnej parchant,
co ty ovce krade a schvaluje to na bubáky. No a no tak, já něco tak ten asi třeba kecá, ale, a počkej, a teď to ale říkám úplně na féra. Mhm. Majáky. Poslední době prej lákají bludíčky. Bludíčky. Protože měnějí barvy, aby jako přiletila magie. Počkej, jakože majáky mění barvy, aby tam přiletěl nějaký bludičky. Všechno, co jsem říkal předtím, jsou asi keci, jo? Jakoby žovy lidi a ovce, co se ztrácí v lesních bubách. Ale jakoby měnění barviček na majácích. Bludičky, obludičky. A to by měl ten tvůj kamarádský Artemian Bardovej napsat. Řekni mu, zajď za něm a řekni, kámo, napiš mi něco o bludičkách, co mění barvy na majácích. Počkej. Já za ním zajedu. No jako kdy? Já si pro něho dojedu, on mi prostě neuteče. On si myslí, že jo, že se jako schoval, ale já si pro něho zajedu. On se ti schovává? Mochodem, nejde tam, víš co, jak je severozápad, potom ta úžina kolem těch skalnatých ostrovů a pak je to jako na, víc jako na západ, úplně přímo na západ, tak tam jsou takový ostrovy. Vozili tam s tama takový ještěrky, chápeš? Takový ty červeno-černý, prostě divný ještěrky, ohnivý leguány. Co? To jsi tady ne to? Leguán! Jo, no. Já jsem, co jsi říkal? Ty bláho, že se budu moc chlastáš. Jo. Ty chceš jít někam lodí? Ano, já potřebuji jet za tím svým kamarádem. On je někde pryč? Jako na ostrově, nebo jo, ještě je dál? Na ostrově. Je na ostrově a ještě dál? Na tom ohnivo-leguánském ostrově, přesně tam je. Tam, přesně tam, tam. No tak, tak to máš jako, blbý, tam už si na sebe nechal spadnout kámen a... To je ale chudák různý. To je ta hora. Ale je živej, já tomu věřím, určitě jo. To je ta hora, že jo, se přihlížela a pak... Přesně, přesně, já ona spadla, prostě byla, nevarovala nic, prostě nejednou bylo. Hora, přihlíží, no a tamhle se nedostaneš, tam nemůžeš. Počkej, jak se tam, co? Tam už teď se nedá jet, o tam totiž nějaký lidé přijeli. No, to je dobrý, tak tam asi byli, super, tak to pojedou asi zpátky, ne? Ne, nebo nepojedou? Ale přijelo hodně. Tady nahoru do zlatého majáku a přijeli nějaký nový lidi. Nový lidi přijeli. Cože? No. A mají sebou nějaký oštěpy a teď jakoby kněz s nima jako mluví, protože oni jako říkají, že tam už se nemůže. Cože? No. Teď tam jsou. No, nahoře na zlatý majáku. Ježiš, tak to mě hodí do kopy znělejch sledí, tyjo. Oni tu, no, počkej, to já tam musím, teďka musím, počkej, ne. Tady máš ještě. Jo, tam ne, to je moje, ale. Hostinský, budu platit, tady kamoš to platí, jo? Jasně, všechno platí. Děkuju. Tak, dík, tak to tam musím, mám všecko. To já tam musím, rychle, já tam musím. Jo, takže vyrážíš směrem na sever, ta cesta trvá hoďku a půl až dvě až pět. Dobře, tohle to, ano. Ano, a během té cesty vystřízlivíš. Ano. Musím přehodit dialekt. Během té cesty vystřízlivíš, protože přece jenom se ti vybavují vzpomínky na vybuchující sopku a na cestu kolem kmenů, který se zabývali s tvořitelem. Dorážíš do zlatého majáku. To je vesnička, která je v blízkosti, jak už bylo řečeno, majáku. Nicméně tentokrát vypadá malinko jinak, než si ji pamatuješ. Že jsi sem připlouval a odplouval často. Jasně. Na její severní straně vyrostla barikáda. Palisáda. Normálně opracovaný, neopracovaný kůly. A pohybuje se tam třeba 10 až 15 strážných už takhle na první pohled. Jasně. A jak se tam tak v první chvíli motáš, ono těch domů tam zase není tolik, je tam vlastně dominantní klášter, ten maják, hostinec a tak dále. A jak se tak jako motáš okolo, tak ti velice rychle dojde, že ty lodě už vidíš taky. Vlastně kousek od pobřeží nahoře, tak opravdu kotví taková malá flotilka. Tak to začneš lehce chvilku zkoumat. A jak tak zkoumáš, tak z velkého, z toho kláštera, tak vychází dvě postavy. A jedna ti připadá až nebezpečně povědomně.
to mladá holka. A máš pocit, že v minulém měsíci jste spolu prožili pár dní a potom si Kirel vybral jí oproti svýmu bohu a vybouchla sopka a málem jste umřeli a pak jste velice ve spěchu odjížděli. Je to i Ivistrie. A jak tak koukáš, zaražený jako blázen, tak ona k tobě zvedne zrak a vaše pohledy se střetávají. Ruprechte, jsi to ty? Co tady děláš? Kde jsou ostatní? Kde jste? Se mě snad zdáte. Ne? Ne? Nezdáte. Kde by byl jsi? Špatný sen. No já tady žiju. Co bych tady jinýho dělal? Je ti dobře, jsi celý bledý. No, mám trochu kocovinu, to je takový normální, když člověk zapíjí smrt a žal. Co tu? Ivistrio, co tu děláš? Co tady chcete, proboha? Počkej, pojď se mnou, pojď za ostatními. Jak za jakými ostatními? Vy jste tady jako všichni? No, my jsme připluli z ostrova. Aha. Následovali jsme vás. Jo, takže vy jste konečně zvedli zadnice z těch vašich zaprděných chatrčí a konečně jste něco udělali. Výborně. To je super, to je určitě fajn, to je hodně fajn. Teď víš, že jsme neměli na výběr. Jo, vlastně jo. Mohli jste tam umřít jako normální anebo lidi, anebo jet za vámi. A kde je Kirael? Kirael? Ten je teďka na svých toulkách, máme se tu někdy setkat. Doufám, že brzo. Kdy? Nevím. Podívej, u nás ten čas je takovej trošku náročný, ale můžu mu dát vědět, co pak přinesla si sebou mimo svého lidu i nějaké své problémy, aby jsme měli co řešit. Problémy. Problém je hlavně to, že místní lidé nás tu nechtějí přijmout a snažíme se to nějak řešit. Jo, no. Jak to, že vás tu nechtějí přijmout? Vy jste takový miláčci boha, stvořitele vyvolení, nebo tak nějak on to říkal, ten král. Ale Sargas, teď já jsem takovej z vesnice, která Sargase zavrhla. Ačkoliv já jsem ho cítila. I teď ho cítím, jenom místní mu říkají trochu jinak. Ještě aby ne, když zvolil tebe místo jiných skvělých lidí. No, ale už se to stalo, už to je, jak je. A teď už se jenom musíme vypořádat s tou situací. Myslela jsem... Jo, já jsem doufal. Jsem si naivně myslela, že by si to třeba mohl pochopit a nějak mi... Pochopit? Jako, co... Ivistrio, ty jsi poměrně mladá ženská. A jak si myslíš, že já jako pochopím to, že Kirael, můj dobrý přítel, si místo toho, aby vybral našeho nejlepšího přítele, který prostě umřel uprostřed zbytečného... Jo, takhle. Uprostřed nějakého zaplývaného... Sargasem a všema zapomenutýho ostrova, tak si vybral zrovna tebe. Ženskou, kterou ví, to je, já jako chápu, že se člověk třeba zamiluje, jo? Ale prostě zrovna jako Kirael, ten miluje akorát toho svého boha, nebo vlastně už nemiluje nikoho, tak proč sakra tebe? Ale to já přece nevím, teď já jsem byla připravená tam zemřít. A co tomu bránilo? Já to pořád nedokážu vysvětlit, ty cítíš toho vašeho boha, že jo? Ty mu jako rozumíš nějak. Ano, je tady, ale... Já mohla by se ho prosím tě zeptat, proč to nemohlo dopadnout přesně tak, jak jste všichni chtěli, jak jsi chtěla ty, jak chtěl ten tvůj bůh, jak jsem chtěl já ve výsledku, jak chtěli vlastně všichni. Proč to nemohlo dopadnout takhle prostě jednoduše? Takže by žil Artemian a... Jo, přesně. Sargas by stejně zemřel. Změnilo by se něco? Jo, mohli bychom tady sedět, klidu si povídat, hrát, poslouchat hezké písně a... Mě mrzí, že tvůj přítel
nejspíš nejbližší člověk, co si měl, že zemřel, ale teď už to vzít zpátky nemohu, nebo nevím jak. A je tady plno lidí, o které je třeba se postarat. No, chápu, že po tobě asi nemůžu chtít, aby si nám pomohl, ale alespoň s Kirelem bys mě mohl nějak... Říkal jsi, že má přijet? Jo, doufám v to. A proč jste vlastně tady, to jste se chtěli vrátit na ostrov? Jsem tu jenom já. Jsem tu jenom já, protože víš, já na své přátele nezapomínám. A něco mě říká, že... Já prostě nechci uvěřit tomu, že Artemian je mrtvý. Já prostě nechci uvěřit tomu, že z něho už nic nezbylo. Chci tam zpátky na ten váš zavšívený ostrov. Vidíš, ale... To bys mě mohla s tím pomoct. Přeci tady máte lodě, ne? Co? Domluvíme se, seženu nějaké peníze, zajistím vám tady nějaké ubytování, pár lidí, co se o vás postarají, a když jsou lidi srdeční. A pak bys mě mohla vzít zpátky, tam k vám, na ten váš ostrov. Nevím, jestli... Nechci říkat, že Artemian nežije. Chápu, že máš v sobě nějakou naději, ale my jsme to tam opouštěli. Nevypadalo to tam, že by tam byly ještě nějaké další známky života, nebo že by tam vůbec... No, ale možný to je! Není to tam bezpečné a ta cesta tam... U všech mořských sepí. Cože je to nebezpečný? Vždycky do všeho, kam jsem šel, to bylo nebezpečný. Já jsem jediná z naší vesnice, koho pustí za tady tu palisádu, jinak nás drží tam na severu. V jedné takové vesnici, kterou jsme si zatím zvládli tak nějak zabydlet. Ale dál nás nechtějí pustit a já se to právě s tím knězem, co tady se mnou byl, snažím se to s ním nějak vyjednat. Aha. Co pak, mimo vašich šílených přesvědčení jste přivezli nějakou nemoc? By vám bylo podobný. Problémy, problémy, problémy a problémy. Máš sobě hodně hněvu. Ale... Ještě aby ne. Ještě k tomu, když jsi přijela, abys mi připomínala moji vinu. Ale proto já jsem přece vůbec nepřijela. Já jsem jenom přece, kdyby mě Kirel nechal žít a já tam stejně zemřela, tak to by bylo takové pohrdání tou šancí udělat něco se svým životem, pomoct více lidem. Vždyť ta bariéra tam, to, jakým způsobem Sargas žil. Já myslím, věřím tomu, že byl čas, aby se ten kruh, ta tradice, zvyk, můžeš tomu říkat, jak chceš, aby se to přerušilo. Teď, když jsem tady, tak už chápu, že byl čas to tam všechno ukončit a začít konečně normálně žít. No, už bylo na čase, tak... Jsem rád, že tvůj život aspoň nebude vyplýtván k ničemu. No vidíš. Zde si myslím, že ten váš Sargas je jen velký podvodník. Já nevím, jestli... Jak může takhle využívat lidi? Něco na tom bylo fér. Ale on potřeboval z něčeho přežívat, když si sám byl uprostřed toho ráje. To byla obrovská síla. To přece něco takového udržet. To je až neuvěřitelné, že mu vlastně stačil jeden život jednou za čas. Jeden život. To bych mohl říct taky, mohl bych vzít pár lidí a prostě jenom popravovat uprostřed moře a říct tak, moře, návem si a pošli nám nějaký ryby. Ještě ale my to neděláme. Nežijeme v ráji, žijeme v reálném světě. A tady v tomhletom světě musíš bojovat za to, co chceš, musíš bojovat o každý kousek místa, o každou rybu. Abys mohla přežít. Ale my jsme tady to... My jsme bojovali o každou rybu. My jsme bojovali na malém písečku. Dvě vesnice mezi sebou. Neustále boje. Jo. A právě proto jsme sem připluli, aby jsme už ukončili tady ten boj. Aby jsme našli nový život, aby jsme zjistili, jaké to tu je. Jsi nejhorší... Že kdyby Artemian žil, tak by vám řekl, jo, to je skvělé, to je krásné, to je úžasné, o tom napíšu spoustu krásných balad. Já vím. Spoustu krásných písní. Promlouval ke mně. Nevím, jestli ti to Kirel řekl.
Ale slyšela jsem ho. Počkej, po tom, co se stalo? Když jsme přišli do té pyramidy, když jsme šli s Kirelem za Sargasem, on s ním nějakou dobu promlouval a já byla jsem v takovém zvláštním tranzu. Potom, když spolu dohovořili a přišel čas, aby jsme se rozhodli, co dál, tak cítila jsem ho tam. Cítila jsem tam přítomnost i všech těch ostatních, co na ostrově zemřeli. Byly tam různé duše, ale Artemian ten měl nejsilnější hlas ze všech. Jo. A sám nechtěl, aby si ho Kirel vybral. Sám mu radil. To je mu podobně. On byl vždycky největší hrdina z nás všech. Bohužel jsem ho nemohla poznat v jeho životě. Poznáš. Ale třeba existuje nějaká cesta. Třeba prostě je nějaká možnost, jak ho s náma dostat. Jenom se tam potřebuju, aby mě tam někdo odvezl. Potřebuju, aby mě někdo dal loď a pomohl mi se tam dostat. Takže stačí, když si půjčím nějakou vaši loď a někoho sebou a ještě ho poznáš. I třeba jinak než z písní. K čemu to bude, když se sám poplavíš na tom rozbouřeném moři? Teď i pro nás bylo strašně těžké dostat se sem. A to nás bylo tolik. No počkej, jak čemu to bude? Tak třeba se tam dostanu, třeba se mi to podaří. Já jsem schopný námořník. Ano. Já jsem už přeplul kde co, porazil kde jakou bouři. Já to zvládnu. Já to rozhodně zvládnu. Poslyš, já si opravdu nemyslím, že by bylo rozumné, aby si tam plul sám. Přece nemůžou tví přátelé přijít ještě o dalšího. To jim přece nemůžeš udělat. O kolik lidí ty jsi takhle jako přišla? Jak je to, jako, bylo to spoustu tvých jako přátel, co jsi tak jako nechala umřít někde za sebou? Nechala umřít. Život v poušti nebyl vůbec jednoduchý a teď já jsem nikdy nemohla rozhodovat o svém životě. Já jsem vyrostla v tom, že budu plodit děti a pak najednou všechno se změnilo. Najednou jsem vyvolená, ale má vesnice byla proti. Teď víš, teď znáš celý můj příběh. Jo, děvče. Spadla jsi do toho, jak námořní loď beru. Nevím. Jsou to velké věci, přesahuje mě to a já se jenom snažím udržet na lodi. To je všechno. A přitom prostě už nestrácet další lidi, kteří kolem mě jsou. Chápeš? Já už jsem jich ztratil moc. A už nechci v tomhle pokračovat. Nechci takhle, tímhle způsobem. Ale stejně tak, jako ty nechceš o ně přijít, tak oni nechtějí přijít o tebe. A přece, když se sám vydáš na širé moře... Každopádně někdy v této konverzaci, která asi probíhá díl, než jste očekávali všeobecně, tak si po chvíli koutkem oka všimnete, že na vás poza jednoho baráku někdo mává. Respektive světélko je jakoby volá si vás, jako, snaží se vás upoutat. Ty ho znáš? Ty překvapivě taky, protože kolik ještě lidí dneska asi tak potkáte, který jsou ze starých, že jo, putování. Jde o domorodce jménem Totes a je to jeden z těch dvou, kteří bojovali proti Borgašovi a Gartovi v tom souboji, kdy oni oba přísahali, že neublíží Sargasovi. A je to ten větší, je to ten medvěd. Vlastně ten, který vás jako první uvítal do vesnice. Ty ho znáš, protože jsi s ním 3 roky minimálně byla ve vesnici. Tak teď on tam je za barákem prostě a má vás. Totes? To je ten váš chlápek, že jo? No, ale on nepřiplul. Ten zmatnej. On nepřiplul s námi. Počkej, jak nepřiplul s vámi? To ještě jako... On je z té vesnice, co byla pod bariérou, já jsem z té druhé, na druhé straně. Jo, počkej, máš vlastně pravdu. Už se mi to trochu míchá. Hej! Totesi, pojď sem! Tenhle roh, tady jsem. Jo. To je o
odraz. Aha, jo, promiň, tam je sud. Vy jste připluli také? To teď není vůbec důležitý. Je tady někde Borgaš nebo Gard? No, jsou tady někde. Ani jeden. A hodně bych se divil, kdybys je tady někde našel. Potřebuji s jedním z nich mluvit. Jo, no, tak. Já potřebuji s jedním z nich mluvit co nejrychleji. Tak to ti asi moc nepomůžu, protože kde skončil Gard, to vůbec netuším. A Borgaš, tak ten je na cestě asi jako ke svýmu městu nebo kam. Tak ho zavolej! Tak ho prostě zavolej! Dej mu vědět! Potřebuji s ním mluvit. Vysvětli mu to, možná nemluví mým jazykem. Já ti jako co rozumím, chlapa. Co se stalo a oni tě sem pustili? Tak za ním pošlu holuba, nebo jak si to představuješ? Pošli si za ním, co chceš, to tady jste na velký pevnině, tak asi umíte posílat zprávy, ne? No to umíme, třeba nějakým koněm, ale většinou lidem, u kterých víme, kde zrovna jsou. A to ty, když jste jeden kmen? Jsou jeden kmen? To jsme jeden kmen, ale teď jsme se tak trošku jako rozdělili. A nemůžete se zase sdělit? Sdělit. Podělit? Přidělit. Nemůžete se zase přidělit? Teďka poměrně silnou kocovinu, ale jako fakt říkáš to, co si myslím, že říkáš? A na tebe tak šáhnu, zavru oči, soustředím se, řeknu si v hlavě, ať už se tady to nějak, ať už je při smyslech. A najednou se cítíš tak trochu střízlivěji. Vlastně úplně střízlivý. To bylo najednou vidíš konečně normálně. To bylo dobrý. Jenom jsem chtěla, abys nám mohl pomoci konečně říct, kde ostatní jsou a... Borgaš. A proč ho scháníš? Jo. Potřebuju mu něco... Jemu jediný můžu něco říct. On jediný je můj pokrevní bratr. Nemůžu porušit slovo své vesnici, ale můžu to říct někomu, kdo je členem mýho kmene. Potřebuju Borgaše nebo Garta. A můžeš to říct někomu, kdo je členem jeho kmene? Třeba já? Takhle to nefunguje. Aha. Oni dva složili přísahu, oni dva se spojili se mnou před zraky stvořitele ve velké aréně. Je to tu zas. Dobře. Borgaš mým bohem. Tak trochu. Věř mi, že to nebudu tolerovat, ale je to příliš důležitý. Tenhle spor si vyřešíme později. Dobře, odložíme to na neurčito. Prosím tě, a co se stane, když to prostě teďka jako nepředáš a budeš jako s tím čekat? Mohlo by to mít nějaký špatný následky? Velký. Dobře, tak pojďme... Říká ti něco velká bouře. Velká bouře o tom král mluvil. Něco mi to říká, to... Počkej, náš ostrov jako... je ztracený. A pokud nemá připlouty sem, chci mluvit s Borgašem. Nebo Gardem. Jak to myslíš, ztracený? To řeknu pouze pokrevním bratrům a ty už mezi ně nepatříš. A jsou tu i ostatní z vaší vesnice? Ano. Takže? Třeba? To se můžete jak dohromady, ne? Vlastně jste vlastně z jednoho ostrova. Budu čekat u stromu, co roste tamhle. Vidíš ho? Jo, ten. Budu tam každý den v poledne. No to se načekáš, chlapáku. Dostaň tam Borgaše co nejdřív, nebo Gard. No. Bouře přichází. Musím s ním mluvit. To víme. A co kdybych mu to předal, ne? Co? Že bych prostě jako... mi to řekl? Nebo mi to třeba napsal? Nevysmívej se mi znova. Promiň, ono je to hrozně těžký. Co nejdřív. A odchází. Tak jo, tam ten strom. Dobře. Mhm. Dobrá, tak... Hele. Jo, myslím si, že je místo, kde bychom ho mohli chytit. Pošlu tam
Pošlu tam jednoho spolehlivého člověka na koni, ten by tam měl být ještě předtím, než tam Borgaš dorazí. Je to jeden hostinec, přes který by měl jít. Ano, a ať seženou i Kyréla. Dobrá, ten by měl být v jednom z chrámů. Zkusím to zařídit ještě během dneska, dát jim zprávu, ale je to hodně nejistý. Možná tam budou, možná ne, ano, možná je chytí, možná ne. Lepší, když to nějak zařídíme, zkusíme a já se budu modlit. Dobře, klidně, modli se ke komu chceš a já si budu dát zas nějakou kapku něčeho silnějšího, protože dneska ta kocovina je čím dál tím horší. Napřed jedny problémy, pak druhý problémy, tyjo. Jsem myslel, že alkohol řeší všechno, ale tady asi ne. Možná kdybys nepil. To by to bylo lepší. A za těchto slov se pomalu vydáváte kontaktovat oba. Společní. Dělej, osem. Svádění 10. Svádění 10. Pojď. Ten komen tvůj. Tak hrozně moc olížu. A ten like. Ten si tak společně užijeme. A nezapomeň. Setkáme se na Discordu. To zdívej. Ježiš, to je nebyl.